This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítám vás zpět BiohazardJoker.cz po té nechvalné minulé smrti v tom videu, to mi... jsem se zase rozběh. Teď se radši nebudu moc rozbíhat, já jsem už čekal, že tam vyleze z té větračky. Ano, teď zase nekonečná anabáze tady po žebříku, že jo? A to je úplně to nejhorší, o co jsem přišel, že jo, o ten žebřík. A jak se tam nemůžu ani vyškrábat nahoru. Já vím, je to Odyssea, taková menší. No a teď zase musíme přetrpět všechno to, co jsme museli přetrpět v tom minulém konci od toho posledního saveu, protože nás tam vyčapal pan Zubatý, nevím ani jak. Se mi to zdá, nebo je to tu takový tmavší ještě než bývalo? Bývávalo dobře. Jo, to co tu syčí, to je vždycky takový to... něco jinýho je to. A hele, tady je nějaká dobrá schovka, nějaké lahodné pokrmy jsou tu a nejen pro vetřelce. Protože to jsem já jediný lahodný pokrm, on tu vůbec neuznává konvenční jídlo. Jako třeba nějaký bagety, že bys tady dal místo lidí, ne? Raději lidi, ne děkuji, raději lidi. Ale já jsem chtěl napřed tu mapu, to tady někde byla jako blízko, ne? Je někde tady blízko on? Je to on, Banán Obama. Tady je mapa, tady je taky něco. Jo, tady to bouchne a pojedeme do plamenu. Pokud si pamatuju dobře, tak tady je furt 12-12, že jo, kód. 12-12, proč je to tu takový jako mlžný? Vidíte to? Tady je to jak začouděný prostě od nějakého silného kuřáka. Nebo mám už jenom šedý zákal v očích, já nevím. Každopádně tady to buchne, takže budeme muset jít druhou stranou. Ano. Já vím, on je z druhé strany. Takže my to musíme vzít tady. To tam šel proskoumat z druhé strany ten pěkný oheň. Jako se vám páčí ten nový oheň. Tak my si to tu oběhneme jako mezuláni úplně z opačné strany. Je tu někde? Nebo jo? Tak, tady by je nějaký spojovadlo jenom. Ne, etanol hele. Mám hodně etanolu jo? Tak to počkat, to musíme nějak, něco s tím musíme udělat, to bych se na to podíval. Na hodně etanolu. No jo? Tady máme tohle. Jsme možná si posrali trošku lékárnu, protože tu nemůžeme teď udělat. Ale co můžeme ještě, do něčeho musíme investovat tady. EMP. Kam pašel, mě už z toho začíná bolet hlava, jako dneska třetí part a už z toho mám docela nerva. Asi udělám dneska už jenom tenhle part a... a vydlábnu se na to. Ty to šel proskoumat z druhé strany, že jo? O! Kudy má teď? Tady je slepá, ok. Něco tam je, ale já to prdím. Tak hlavně sem potřebuju, víme? Ne, prosím. Ne. Ty vole, tohle to. Já jsem hledal, do čeho se schovám. Jak to, že mě neviděl? A bože, prosím, já jsem to ještě ani neuložil, ať mě nevidí ani teď. Oh, fuck. Ne. Tak tohle už bych to nechtěl dělat po třetí, teď jsem to stejně neměl uložený, že jo? Já jsem váhal, jestli mám se mám schovat, nebo jestli mám ještě něco dělat, tady najdem samozřejmě ten kód tam k tomu Jaguárovi, co je tam v té skřínce. Tohle bylo už jako docela hodně moc, 2505, ale nevím kam jsme měli použít to 1212. Ale máme dát 2505.
Hele, zavření nouzového ventilu je co? To přestane ohořet? Aha. Neat. OK. Tak, seberem kartu a padáme do gulí. Dej mi toho Jaguara, bych si vzal na ochranu jako talisman. Tady to teď samozřejmě nemůžu. Tyhle, tady je větračka přímo nade mnou. Tady taky. Ale nevím jako proč mě tam neviděl, když vešel do té místnosti, to bylo jako docela hodně halus. Je tamhle někde, to je dobrý. Tak prosím vstupní kartu, dej jí tam. Tak, teď se musím... Jde to tu úplně do hajzlu, to jsi všimla až teď, jo, Amando. To promiň, no, to jsem myslel, že máš lepší pozorovací schopnosti. Cože? Nebyli jsme tady náhodou, jako nevyšel jsem tady z toho. Prozkoumej. A tam nechci. Já už tam ne... Počkej, ne, to nebylo to s tím... My musíme se kouknout zase na to video, jo. To je snad na schvál. My se musíme opravdu v té její kanceláři kouknout na to video, jo. You shitting me. Please shit me not. Tady nic není. Aspoň jsme si tu uzavřeli tohleto. My jsme se nekoukli tady na to její soukromý vlogový video, že jo, zase. Tak to musíme ještě jednou, to možná ale jde skipnout, že jo. To půjde skipnout určitě přidržení mezerníku nebo enteru. To je jedno úplně. Dobrý, no. Tak to jsme museli vidět znovu. To jsem rád. Jo, a teď teprve máme najít lékárničku. Bravo, tleskám. Ne, že se bude minulost opakovat. Hele, on šel někam jinam. Tyve, proč musí tak dupat, tyve? Ty vole. Jo, je tam. Počkej, jak ono to tam je? Tam to jde, může jenom sem, takže tam na mě nemůže, tam možná může skočit do větračky, ale já mám tady cestu volnou. Což taky udělal, on do ní skočil, do týdy. A jak, jako jsi mě jako viděl? Vždycky zastavím prostě v tu nejinkriminovanější moment. A teď si prostě jako vždycky zoufám, jako co mám dělat, no nic, no, jako necháme se sežrat, čau. Vždyť jsem jenom začal běžet, vždyť mě neviděl. Jenom musel slyšet zvuk. Jak jako? Jak? Já v tom začínám být fakt dobrý, poručíku. No aspoň už jsme pokročili k nějakému dalšímu saveu tady. Jo, teď musíme ještě udělat tohle. Mám to na normální obtížnost, nemám to jako na tu skurveně největší obtížnost. 2505. Tohle to prosím tě aktivuj. 10 minut jsem tu vlastně furt jenom na jednom místě. Můžeš z toho prosím odejít? Já jsem tu 10 minut už jenom na jednom místě, jo. Jenom tam jsem šel jenom abych se kouknul na to video, jo, tak jsem se tu... Můžeš prosím vzít tu kartu? Co se děje s tím vetřelcem? Tak naposled, úplně naposled se koukneme na to video. Pak už tu hru rozmetám, až se mi to teď nepodaří. No jo, já jsem spanikařil úplně asi zbytečně, já jsem to hned zalomil, jakože půjdu zpátky a že si trošku popoběhnu, to byla chyba, no. A odkud je ta skřínka, od té skřínky, nevím. Tak, prosím zrychlit. Tak a teď už prosím, už to nechci vidět, jako po desátý to video. A, jako, už zase je tam. Dobrý, tam si měl jít, to je správný, tam si šel úplně správně teď takhle.
Jak jsi věděl, že tam máš jít? Tady nic nebylo a jestli jo, tak je mi to jedno. Tady ten nic nemá. A kam teď jdu? Tady stup pro mapu. Hlavně mapu. Tak, schováme se pod posteli jako dospělá žena před bubákem. Tak. A teď trošku zhodnotit a znehodnotit situaci. Máme mapu, to znamená, že prohlédně operační sál a najde lékárničku. To je skvělé, že se nám mapa aktualizovala jenom pro tuhle chodbu. Tady ty dvě jako místnosti, ale ne tam, kam potřebujeme. To cením, oceňuji, Bobe. Takže jak to tu prošmáte, dáme, asi půjdeme tady skrz tohle, možná tam bude úložiště, tady to vemem. Nevím, já nevím. Já se z toho potím. Co je tady? Nic. Odpad, který máme, který máme plnou řiť. Pacha na větračky. Co to? Jo, to je živoucí člověk. Ne, nechoď. Jo, postarej se tam o ně, vetřelče, ty jsi tu stejně byl, takže čau. Jako ono je někdy lepší ty lidi... Ještě někdo? Má problém s placením skurvenýho voliče? Ještě někdo? Jak tam vždycky vám to zní do těch uší? Oh, fuck my life. On tu stejně už korčuloval ten vetřelec, takže jako než tu mít jako lidi a ještě vetřelce, abych se o ně staral, jo, tak to jako už jenom radši toho vetřelce, děkuji. Já věděl, jak on už vždycky ví, kde jsem zrovna. Proč mám vůbec ten skener, já ho nechci jít v ruce, bude pípat zbytečně. Jak on už vždycky jako ví, ty vole. V jaký místnosti, kam jsem se zrovna schoval. Fix aircon. Fixní prostě větrací potrubí, větrací šachty. No. No, tak to. Já schválně, ty vole. To už si dělá srandu, ale. To je opravdu nevypočítatelné. Já jsem si to fakt asi omylem dal na nějakou hard obtížnost, jakože on vždycky ví. Tak tady není žádný úložiště, to nevidím rád. Tak to projdem takhle, pak doleva a tady. Tak počkej, tak to si možná rovno takhle naštelujem. Co? To se tam rozhlíží, ty vole, jak na rozhledně. Viděli jste ho? Jak kdyby mu to tu patřilo. No, padej do kelu. Já půjdu doleva. Chtěl jsem říct doprava, ale půjdu doleva. No. Tě zbiju ještě. Kde seš? On na ty těžší obtížnosti vám ani nefunguje tenhle ten ukazatel toho pohybu úplně správně. Jo. Je ve větračce. Jo, dobrý. Hele. Tak takhle to těžký nebylo, když jsem to nehrál do Let's Play. Co dělá ty vole, on kde zbagořil? On šel tam, kam potřebuju, ne? Ta nic nemá, jo, u sebe to byla ta možná první oběť, ne, tohleto. Pacient nula. To bylo ono, jo? Aha.
Dobrý, tak teď Samuels, že jo, prostě robot, na kterýho byste ve třelet nepřišel, tak Samuels tam prostě dělá, jeho práce je držet břicho prostě Taylorový, no, to je opravdu hezký, u ty úchylnej robote. To si mě potěšil moc. Taková neaktivita, to i Bishop ve Vetřelcích ve filmu byl i tak aktivnější, taky tam dělal skoro hovno. Prostě víte co, jo, vy máte robota, který mu by ten vetřelec neublížil, protože je to nějaký syntetik, jo, tak prostě by ho ani necítil ten vetřelec, stejně jako tady neublížil těm robotům vetřelec, tak by neucítil prostě Samuelse, ale ne, lol, jolo, jako prostě Samuel zůstane a bude radši držet břicho, že jo. Jako kdyby tu nebyl jako žádný robot náš na naší straně, tak to pochopím, jo, že asi nemám na vybranou, než to dělat já ty questy, ale jako tohle to je už opravdu střelený. Co to? To nechceš. Já to chci uložit, ty vole, už někde. Já to ještě nemám uložený, ne? Teď myslím. Co je tady? Injektor, ty vole. Já nevím, jestli je na zemi, nebo jestli ve větračce, nevím. Kam mám jít? Teď doleva, zase doleva. Zkusím to tudy? Dostaň se na recepci kliniky. No doufám. Tam je asi fyzicky přítomen, ne? To není ve větračce. Tam nejdu. Teď zmizel, teď už je tam zase. 17 minut a vlastně jsme se skoro nepohli z místa. Co to? Co to je za podlesky tady to? No. Krása. Co to tu prší nebo co to je za zvuk? Je kapky deště tady. Slova jsou jak kapky deště. Dobrý, zkusíme to tady vpravo. Nebo to je za... Jo, tady jsou zase lidi noví na snědení. Tak jo. To je člověk tohle, ne? Si počkám, až půjde zpátky. To je člověk tohle, ne? Stup, jasný, tu prochází nějaký man. Bych mu tam nejradši udělal nějakou vábničku na vetřelce, aby si pochutnal taky vetřelec. Votreloc. Tady možná bude nějaký nákres? Buď nákres, nebo smrt. Kde je ten Lidumil? Bohumil. Tady někde? Jo, tady něco svítí. Rozbuška. Hodí se. Tak. Zkusíme si něco vyrobit zase. Chvilku takhle pauzu. Lékárna. Jo. Ach jo. Se můžu nebo jo? Aha. Je to klinika v Praze. Tamhle ty zrovna jde jeden klinikář. Spust evakuační proceduru, to chceš. Samozřejmě něco takového chceš. Spustit evakuační... Tak teď mi řekni, že to musím celý oběhnout zase sem. Ne. Prosím, ne. Kde je ten čelvok? Ten šel tam, že jo? Žádný uložiště, nic nevíte. Tady zase chvějou ty tyče. Tak to vůbec není morbidní, tady být či nebýt. Být či nebýt s brýlema Elvise Presleyho. Co se dozvíme tady za pochutinu? Už mám jenom 10 minut. Žádný heslo. Nehoda, no.
omylem jsem si stříknul do kalhot, to byla nehoda. Oh fuck. Co to je? To je ve větračce zatím furt. Já už tak moc chci plamenomet, ani nevíte jak dobří lidé. Tak moc chci plamenomet. A ještě furt to není uložený. No. Co? Ty vole, jako proč? Tak teď jsem zvědavý, jako odkud až půjdu. Já to nemám uložený, že jo, jako, ne, v pohodě, teď jsem trošku byl Eminem, otevřou se dveře a tam prostě vetřelec, že jo. Ne, tak tolikrát jsem, jako když jsem to hrál úplně offscreen, když jsem to nehrál do let's play, tolikrát jsem neumíral, jako, takhle náhodný to nebylo. Řekni mi, že nebudem úplně vzadu, řekni mi, že nebudem tam v té kanceláři, kde právě jsme. Tady jsme udělali asi už jenom tak tisíc jako nějakých věcí, že jo, ale teď to budeme dělat celý znovu. Tam opravdu jako nikde není úložiště jako pro to, aby jsme... My jsme teď ještě ani to, ne? My jsme teď ještě ani vlastně nebyli tam v té kanceláři za tou bábou. Kristova, ježiš, jak potřebuju kód, teď to... Teď jsem to řešil tady ten kód, tak ty neviděl nebo co, 2505? Potřebuješ kód, když se ho pamatuju z hlavy. Tak to je dobrý tohleto, tam fakt není jako nikde uložiště, jako trošku, jenom trošku blíž. Ne, ne, to ne je tohleto. Jako já jsem se v podstatě nedostal nikam, jako v tomhletom partu, tady k tomu uložišti, no, jsem se dostal, to je jediný. To mám teď chuť stopnout tenhle part a prostě, jako by se nikdy nestal, jo, jít jako od tohohle partu, jako by to byl prostě šestý, nebo kolikátý to je part. S tady tím gentlemanem, jako prostě nevíte, najednou tam k vám přijde, že jo. Jasný, vytáhni mě teď z tohohle toho, já budu rád, jo, pojď sem a vytáhni mě z toho a zakousni mě zase. V moři je sůl, tak to rád miluju. Jak se vlastně drží dech pravým? Tak teď jdu těch tisíc akcí, které jsem provedl opakovat, no. Já se takhle jenom kouknu, jako na co to mám, nastavení, hra, obtížnost, střední, no, tak střední, ne, tak to jako... To bylo jako fakt, ale úplně náhodně, jak tam ten, to jsem zase neměl jako žádnou možnost, jak se mu vyhnout, to se prostě otevřeli dveře a najednou vetřelec. Tada. Díval jsem se předtím jako na ten, na radar, že jo, nic to nehlásí, ne? Jsi v pohodě. Ach jo. Ty vole, já už znovu musím vidět tohle, to už jsem viděl před hodinou, jsem to snad viděl po třetí. Kolikrát ještě bude chtít, abych se na to koukal, já to snad teď uložím ještě jednou tady v té kanceláři. Jo, jo, to víš, že jo. Smrt mi sluší, musím říct. Teď se vydal najednou pryč, jo, teď nešel jsem. Dobrý, teď šel na druhou stranu. Tak ještě jednou to tu ráčím uložit.
Fuck my life. Že nepůjde sem. O. Tak tam taky nechce, aby šel, tam musím mít já. Ty vole, já toho mám už dost. Nechoď se. Ten je hrozně podezíravý, jako tenhle ten typus. Tak, to se dělá prdel, ale to je jako, to je troll, tenhle ten vetřelec je normálně troll, jako to musím říct, jako podívejte se, co dělá, on prostě jenom mě chce vypsychovat, jo, a jako když už se dostanu hodinu prostě nějaký let's play, že jo, tak pak mě jako zakousne normálně a teď, když se tu přiblíží, tak prostě jako je půl metru ode mě a on skočí do větračky toho vado. Já se teď nebudu divit, jako až to odpauzu, tak už zase skočí zpátky a zakousne mě. Protože je to tak, až takový hovado to je. Teď ani neskočil z větračky ven. Teď prostě jenom najednou začal syčet a už byl prostě venku. Tak to je jako hodně, musím říct, hodně těžký let's play tohleto. To už není jako to, pro mě nebylo ani jako strašidelný, to je prostě frustrující tohleto. Kde je? Pryč. Není na mým monitoru. Dobrý, teď tady. No tak. Jak jako, jak jsem teď ocitnul? Já jsem buď ohluchnul, nebo už neslyším, jak tam prostě vyskakuje z těch větraček. To mám vždycky jako ten zvuk, ne? Jako tu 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 tu. A teď se tam prostě najednou jenom objeví. Teď vím, že byl tady, tak teď byl prostě už na té chodbě. Ti kde? Ty jde nade mnou. To je super. To rád miluju. Já jdu rovnou tady do té chodby, rovnou pro tu lékárničku, abych se odsud vydal do prdele. Už mě to nebaví jako dělat to jako stokrát tu samou věc. To jsou ty lidi, že jo, tamhle. Jo, dobrý. Teď tam prošli, teď tam vemu tu lékárnu. Teď je tam možná nějak vybije. Možná. Jo, teď už jsou tam tři tečky. Jeden z nich je vetřelec. Tak, jdu správně. Jasně, teď mám jít tady, jenom abych potom šel na druhou stranu sem, že jo? To je taky logika. Teď někde vlevo? Nebo to byl ten člověk? Se zkusím plížit místo chůze, ale myslím, že to není moc velký rozdíl. Uložiště, kdyby mi to tak dalo uložiště, to je všechno, co potřebuju. Kde je ten člověk, co tu chodil před... Tamhle je. Tohle je vetřelec. Třicet minut, já se musím dostat jenom k nějakému uložišti, pak už na to prcám. Jasně, buď přímo přede mnou. Postarej se tam o toho člověka.
Ne, prostě tady můžou lidi chodit jak chtějí, že jo, vetřelci mi nic neudělá, ale já se vydám na cestu, co tu... Co je zase tohleto za Dona Pistolo Trefadela Barba? Tyvo, já ho snad zmlátím tohohletoho, to si dělá srandu. Sem se teď přišel zakempit. Brumbálovský potlesk, dámy a pánové, brumbálovský potlesk. Tak, padej pryč. Tak já jdu jenom tady zjistit, že tam nemůžu a že to musím obejít. Nádhera. Ten gentleman teď jde kam? Ten se teď bude pohybovat směrem ke mně, že jo? Oni jsou dva, aha. Jo, dobrý. Tak, teď jsi tam samozřejmě zastavil, protože já jsem šel zpátky, jak se zastavil a nešel u těch dveří. V moři je sůl, ty vole, tak to rád miluju. Tak jako... si vyber, kam chceš žít. Co se míří? Kam ti míříš? Neviděl jsi nic, promiň. Tak už se zase dostáváme do tamtý posraný chodby, kde nás odprásk vetřelec. Pak dej mi jedno uložiště, hro, to je všechno, co žádám. Tak, to je tady ta zpropadená chodba. Nikde nic, se vyjde jako úplně nonšalantně zprava. Kam to vede? To je užitečný tohleto. To vede někam zpátky, ne, mi řekni. To něco nade mnou se otevírá. To je dobrý, no já lezu zpátky tam kam... Ale počkej, tady se ty otevírá nové možnosti. Možná jsem to trošku podcenil. Ještě, že tu ještě nejsou žádný facehuggři. Ty budou až později. Tak to jsem nevěděl, že se to můžeme dostat těmito možnostmi. Jdu správně, že jo, jo? To zatím nakročeno správnou nohou. Takže zatím byl tohleto úplně nejmíň plodný part na vetřelce Isolation, jaký jsme tu měli, ale tak stane se, viď, hej. Ale myslím, že jsme se dostali konečně někam, kde bude postup a tamhle vím, že je uložiště. A nikdo mi to nevymluví, to fakt ne. Ještě než tu budu cokoliv dělat, tak ukončím tenhle pár, ono je to až tady, ježišmarja, to je ještě dálka. Nepřátelé na... Jo, teď tu bude v těch větračkách, já vím. Ale dokud neudáte nějakou hroznou blbost, tak by neměl skočit z té větračky, pokud vím. Ano? Já vím, on jako vyhrožuje, no, takhle jako těma slinama, jako to tu trošku zamáčí, ale... Poslouchejte ten chmelomok. Trošku to tam zamáčí, ale... Já zkusím takhle popoběhnout, jestli vyskočí z té větračky, jo? Počkej, on už je zase pryč. Zkusím takhle chvilku běhat. Já myslím, že tady jenom kempí, ale to už je úplně jiná historie, to už je prostě do nějakého jiného videa.
Ano, dobří lidé, takže pokud se vám líbil part, kde jsme udělali jako v podstatě nic, jako dostali jsme se prostě o nějaký procento hry dopředu, tak pokud se vám to i přesto líbilo, dávejte lajky, já už ani neumím mluvit, jak jsem z toho frustrovaný, jako opravdu inteligence tady toho vetřelce jako buď prudce vzrostla, nebo moje inteligence prudce klesla, protože nevím, jako jak mě vždycky vyčapal v nějaký místnosti, netuším. Ale ano, pokud se vám přesto líbilo, víte, co máte dělat, lajky, pokud se vám hodně líbí tvorba, dejte odběr, koukněte na moji facebookovou stránku, jmenuje se úplně stejně jako můj kanál na YouTube, sdílejte mě s kámošema z družiny, nebo z důchodňáku, nebo z práce a prozatím papa, dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.